Vítejte u dalšího pokračování ukázky mý práce, co jsme dělali v těch strašnicích na těch dvouletkách. Já bych na začátek měl asi upozornit na to, že to, co vlastně vidíte, je ukázka mojí práce. Prosím vás, neberte to jako nějaký postup, jak se má pracovat, protože každá stavba má svoje prostě nějaký parametry, nějaký dispozice a to, co ukazuju já, je vlastně vhodný třeba pro ten typ stavby. Pokud byste to použil, to, co uvidíte někde jinde, tak to nemusí fungovat, může se stát i nějaký neštěstí, takže opravdu tyto práce by měl provozovat nebo provádět člověk, který už má nějaké zkušenosti s těmato konstrukcemi, případně se statikou a je to prostě nebezpečný, když člověk neví přesně, co má dělat. To bylo úvodem. Dneska pokročíme v práci, ukážeme si vlastně, jak jsem pokračoval. Skončili jsme svačinkou, takže se koukneme na další věci, jak usadit třeba ten vazný trám a takový les. Takže vítejte v tesařském okénku. Takže svačinka nám proběhla. A teď se koukneme, jak budeme pokračovat. Tady je vidět, jak vlastně vypadá ta konstrukce té podlahy. Tomu udělám takový speciální díl, aby bylo vidět, jak to tam prostě fungovalo. Jo, tady je vidět, že jsou takový rozprajci, nebo jak bych to nazval, ale ty tam slouží jenom, aby drželi ty prkna nad tím. No a tady je vidět vzadu cihly vyčnívající, na tom ležel ten trám. A ty budeme teďka bourat. Tady máme pohled na ten vazný trám, který bude potom ve finále schovaný v podlaze. Tady jsou původní dlaby a když se koukneme pořádně, tak vlastně vidíme, že už na přelomu 50. let měli řetězovou dlabačku. Tak tady máme pohled na ten vazný trám, vidíme, že je tam trošku zvětšený a prodloužený ten dlab, to vám vysvětlím později, proč je. Předtím, než se uloží ten trám, tak by to tam mělo být vyčištěno. Tady, když se kouknete pořádně na tu desku, tak možná barva prozradí, nejspíš je to asbestocementová deska, což teda jako majitelům nezávidím.
Tady kolega vyměřuje, aby ten vlastní trám byl vlastně ve správné pozici, aby pak nebyly sloupky nějak nakřivo. Samozřejmě se to dá ještě vždycky nějak dorovnat, když se jedná o centimetr, že to kvůli něčemu nevychází. Tady máme připravené protézy, je tady ty zářezy boků, tam jsou kvůli kleštině. Přijdu sem krásně zapustit, začepovat. No, bude to nádhera. Zde je vlastně předpřipravená ta jedna protéza, zbývá už jenom dole vyřezat čep. Tady už je to dokonce namontovaný. Krásně to sedí dole. Ty otvory tady nahoře jsou připraveny pro podložku a matku. Jsou takhle sdělaný, protože vás to pak bude obkládat sádrokartonem, ale z přední strany by překážely. Tak se to takhle zapustilo. Tady máme hotovo, skoro teda hotovo, sloupky jsou na místě, je to aktivovaný, ty zvětšené dlaby jsou zadělané. Tady je kamera, kterou to celý snímám. No a teď se půjdeme vrhnout na druhou stranu. Tady to nás čeká, ale ještě než začneme pracovat, tak si
si řekneme, vlastně jak jsme docílili toho, že jsme to tam všechno dali. A teď si ještě řekneme o tom postupu, jak jsem to tam dával. Ale předtím, než si to povíme, tak jenom vysvětlím, že kdyby se ten vazný trám nahrazoval tím železem, jak bylo původně v plánu, tak když jsem počítal, že by tam bylo Ičko 140, tak jedno to Ičko by stálo nějakých 4950. Při dvou Ičkách je to skoro 10 000. Abyste se to porovnali, kdybych jsem tam dával novej trám, který tam původně měl rozměr 14x18, tak ten stojí jenom 1200 zhruba, takže při dvou by to bylo nějaký 2400, samozřejmě plus doprava. Takže tím, že jsem tam vlastně vracel ten původní trám, tak jsem panu majiteli ušetřil, když nebudu počítat ještě práci zámečníku, tak nějakých 12 tisíc, když bude doprava za 2 tisíce zhruba. A když si to porovnáte s tím dřevem, o kolik je to železo dražší, tak se furt divím, že ty projektanti a podobně cpou ty železa i do míst, kde je to prostě zbytečný, kde prostě to dřevo stačí. Ale to už je spíš investorů záležitost, aby si tady ty věci ohlídali. No a tak se teďka vrhneme na to, jak jsem to tam dělal. Ono to tam bylo vidět ze záběru, ale aby jsem vám vysvětlil přesně, co jsem jak dělal. Takže v první řadě jsem si, když tam ještě nebyl ten vazný trám, napasoval spoj tím, že jsem vlastně tam tu protézu přiložil, svěrkou zajistil a takhle. A tam, kde byly prostě dírky, nebo tam se pak objevily dírky, a tak jsem to pilou prořízl, aby se všude udělala stejná dírka, a pak se to krásně dorazí a ono to pasuje. Pak jsem tam teda dal ten vazný trám, zaměřilo se, aby byl v nějaký správný poloze, ale ještě předtím jsem tady prodloužil ten dlab. A ten to má z toho důvodu, že kdyby zůstal původně a teď bych tam nasadil tu protézu, tak po jisté době by mi se tady setkalo. Jo, vidíte, že to prostě by nešlo nasadit, takže to by se pak muselo řešit tím, že by se to muselo heverem přizvednout třeba, ale jelikož já jsem nevěděl, jak to tam je, protože dost často bývají latě zazděný do štítových zdí, takže to jsem radši takhle nezvolil a právě jsem proto pro ty dlaby protáhl, aby se to dalo nasadit a jenom takhle celý zasunout. Samozřejmě předtím, nevím teďka, jestli jsem to říkal, jsem tu konstrukci nebo trošku přizvedl, aby pak došlo k aktivaci těch sloupků, jelikož tady ty sloupky jsou u kraje, tak jsem to jenom tady v těch místech přizvedl o nějakých 5 mm, přičemž ta protéza byla delší o 3 mm, takže v tu chvíli, jak jsem to tam dával, tak takhle, jak jsem tam dával, tak tam byly zhruba 2 mm mezery. Teoreticky samozřejmě ne vždy se to podaří dobře naměřit. No a jakmile to bylo tady v té pozici, tak stačilo jenom zajistit svěrkou, pustit panenku, aby si ta střecha dosedla a prosvorníkovat. Takhle. No a samozřejmě pak se nesmí zapomenout, když se tam takhle zdá, tady takhle zajistit tu díru, aby se ten sloupek nemohl hejbat. No a to je vlastně celý. Jo, kdyby se třeba ten sloupek byl uprostřed někde, tak bych dával
tu panenku co nejblíž vlastně k tomu sloupku, co to půjde. Zase bych to zvedal, ale měřil bych si pomocí asi laseru nebo prostě pomocí něčeho horní hranu té vaznice a ve chvíli, kdyby se začala ta vaznice nadzvedávat, tak už vím, že ten průhyb toho trámu je dostatečný a mohl bych tam teprve něco vložit. Jo, protože ten trám se vám dokáže prohnout třeba i o 2 cm. Proto se dělá takzvaná ta aktivace toho všeho, aby prostě nedošlo k tomu, že se tam vloží ten sloupek, pak se to všechno pustí a ono by se vám to kleslo tím, jak by se prohnul ten trám. Doufám, že jsem to řekl srozumitelně. No, pokud ne, tak to je právě ten důvod, proč říkám, že by to měl dělat někdo, kdo má nějakou zkušenost. A tady máme ukázku, jak kolega vyřezává. Tady to jsem vyřezával já, je to vidět. No a proč je to takhle zvyřezaný, no to vám řeknu v příštím videu. Ale má to svůj důvod. Tak se nezapomeňte koukat. A jelikož už den chvílí ke konci, tak by taky budem v tomto dílu končit a já se na vás budu těšit v dalším pokračování, už v třetím. No a nezapomeňte dávat lajky, zvonečky a podobně. Ty vole, ty jsi to udělal líp než já. No samozřejmě to ještě přijde začistit.